Zdraví všechny podivné existence u prvního videa na mém kanále. Ano, první video už mám, pozdrav a intro, holt jsem se připravil. A první bude playlist flashovky, ve kterém bude i toto video, kde budu čas od času natáčet nějakou pěknou flashovku. Mám jich plný seznam, texták respektive. A první bude klasika klasik, hobo, jednička. Tak jdeme na to. Je to o takovým bezdějákovi, je to trochu brutálnější, no, rozhodně ne pro děti, uvidíte sami, no. Dáme si to na normál, nejspíš i umucháme párkrát. Dobrý. První zmordujeme policistu, protože on nás nasral. Ježíš, já jsem debil, já tady mačkám Y místo A. Tak to by bylo. Hop. Tuším, že to budu podchovat. A jo, už jsou tady. Se moc nepovedlo. To se vůbec nepovedlo. Blbý je vlastně, že když sprintujete, tak vám to můžou vyrušit, že do vás praštěj. Ovšem dobrý je, že tímhle způsobem to můžete vyrušit, vím. Tak si uteď, zmrde. New combo, výborně. Vyzmáčkneme P jako Pčko. Neochekněte mi, že to nikdo z vás nezná. Tady máte seznam komp. V každém dalším díle jsou tyhle komba až nějaký předaný. to jsem si chtěl pustit, ale jinak dobrý, no. Tady nějakej... Určitě bude na trávě. To kombo bych mohl vyzkoušet. Jakže to bylo? AAS. Jo, tomu dá stun na chvilku. Už taky sereš, kundo. Dobrý, pokračujem. Mimochodem, když dosáhnete nový kombo, tak by se vám mělo doplnit zdraví. A mě obklíčili, to není vůbec dobrý. To stojí hrozně moc zdraví. Ale oni mi chtějí obklíčit, smrdi. Yes! SSA, super, máme Kenra. Jo, tak pardon, tak se vám nedobije zdraví, když dostanete samou schopnost, ale když se dostanete na nový checkpoint. Homeless! To se nepovedlo. Whoop. Tak pojď. Já si k němu nechci chodit, protože to by mi určitě napálil první. Mě se napadlo, že bych mohl vyzkoušet toho Kendra. Hot dogs, konečně. Jo, tady bude tenhle týpek agresivní polda. Zjebané skillshoty. Aha. Tak se to změnilo. Zase mě chtěl obklíčit, zmrdi. Dobrý, dobrý, zatím žijem, zatím žijem.
Chudák zahnaný do rohu. Výborně, máme checkpoint hot dogs, to si budu pamatovat. Což znamená, že se nám dobilo zdraví. Banda Nigoshu, no rasist, ale fakt. Je, vy jste agresivní už jen tak? Jsem do vás chtěl první praštit, no. OK. Ta flaška byla moja. Tady ta hra není žádná novinka, ale ani nic extra revolučního. Ale je hezky zpracovaná. A na pokračování série se pracuje ještě teď. Ne, vlastně nepracujem. Vlastně na posledním dílu série se už nepracuje, jelikož ten už byl. Tuším, že na konci umchel, hobo. Už by to chtělo krknutí. A jo, krknutí je tady. myslím, že první praštíme seniora, nebo rovnou oba, proč ne? Jak je vlastně krknutí? AS, OK. To mě docela i bavilo. Vlastně tady je to udělané tak libově, že plivnutí je ASS a krknutí je AS. Takže to vlastně můžete udělat oboje hodně rychle po sobě. Což je podle mě jako fakt skvělý. Rozhodně to ulehčuje hru. Tady je ten namrdaný Polda, to asi si mu jako prvního. Tak, to by bylo. Ještě někdo? Jo, tohle týpka můžem. Jo, já vím, jsem fakt hrozná skilla, hrozně mi to jde, že jo. Jo, tak myslím, že docela dobrý. Myslím, že mi to docela jde. Zatím žiju, zatím žiju. Oh, Stone Park. Myslím, že tady umcheme. Což byl poslední checkpoint. Hot dog, tuším. A zase se mě snaží obklíčit mrtky. Ne, jsem proti, protestuju proti obklíčení. Co se mi hrozně líbí, je ty komba mají splash efekt. Což znamená, že když je vlastně... když vlastně třeba plivnete, a ono to trestí trochu lidi, to plivnutí, tak všichni trochu lidi budou poškození. Což jako tu hru od do prdele. Tyhle ty typy nemám rád. Hlavně proto, že jsou hrozně silný zmrdi. Ne, to po druhý sebrat nejde, to je docela sliňárna. Zase se mě snaží obklíčit, to je prostě ta jich skurvená taktika. To chytám. What the lags? Co to je kurva za lagy? Jo, už je to dobrý. Ale fakt, co to do píči, to se mi chodí v nedělo. What, ono to jde znovu sebrat?
A jo, toho jsem se bál nejvíc, tohohle typa. Pomoc. A... Dobrý, takže tady to ukončíme. Hobo 2, teda jednička, Hobo 1, prostě nádherná hra. Odkaz na stažení máte v popisku. A já jdu zrušit aktualizaci AVG, protože se mi to kvůli ní kurevsky sekalo. Dobrý, mějte se oranžově a čus!